tak jdu asi na tu matiku. Ale nejdřív si dám brambůrky. Ježíš, to už je tolik. Sakra, musím psát. No, ahoj, babi. Jo. A co potřebuješ koupit? Jo, tak až půjdem k tobě na oběd, tak to koupíme, jo? Jo, není zač. Jo, tak čau. No a čau. Ne, teď nemůžu hrát. Teď dělám věci do školy. Jo, tak možná večer. Aha, jo, tak čau. No, tak se jdu ještě napít. Ježišmarja, kdo zvoní? No, čau, prosím tě, nešel bys ven? Ale teď nemůžu, já dělám věci do školy. Škola. No, tak co už, tak to teda zvládně a tak se domluvíme někdy jindy. Tak jo, příště. Okay. Ahoj. Čau. Maria. Budu to se já, sakra. Nedodělám dneska asi. Davide, pojď sem. No, co je? Máma říkala, že máš jít pro vejce. No tak jo. Už snad budu moct počítat. Tak, co to tady vlastně máme? Slovní úlohy koláčového typu. Na bábovku jsou potřeba 3 vejce. A kolik těch vejc mám koupit? Stačí 10. Dobře. Takže, na bábovku je potřeba 10 vajec, teda 3 vejce. Jo. No, tak zkusím. Ježiš, to fakt si nevychází, sakra. No, zkusím to naposled a pokud to nebude vycházet, tak na to kašlu už. Přes někdo volá. No super, ještě někdo zvoní. Máš tady ty vejce, jo, a mimochodem zvoní ti někdo u dveří.